Vítám vás u dnešního videa a řekneme si dneska něco ke kreatinu. Takže kreatin je složka, která vlastně zvyšuje fyzickou výkonnost, hladinu ATP a svalovou výbušnost a sílu. Urychluje svalovou regeneraci a podporuje růst svalů. Tady můžete vidět, že tady mám vlastně práškovou formu a pak tady mám vlastně formu taky v prášku, ale jakoby rozdrceném, rozumíme. A něco k tomu, co je ATP. Látka přirozeně vyskytující se v těle, která dodává energii pro mnoha procesů a pomáhá vlastně ty procesy v ty buňce urychlovat. Kdy se má brát kreatin? Takže kreatin se může brát kdykoliv přes den, pak někde jsou i studie, že někteří říkají 30 minut před tréninkem 2 až 3 gramy a potom třeba po ukončení tréninku, ale nezáleží na tom kdy. Záleží vlastně kdykoliv denně a kolik vody by se mělo při kreatinu pít, tak to je aspoň 3 litry denně by se měly dávat. Takže pokud se vám video líbilo, tak zanechte like a odběr.